Já jsem se vybral na návštěvu do náměstí nad Oslavou. Tam je naše vrtulníková báze, tam jsou vlastně všechny naše vojenské vrtulníky. De facto naše letectví má tři takové základny. Jedna je Čáslav, druhá je náměšť a Kbely. No a vybral jsem se tam proto, protože v rámci vyjednávání o rozpočtu řešíme samozřejmě investice, řešíme ten nákup nových vrtulníků. No, je velká ostuda, že 30 let po revoluci máme všude ruské vrtulníky a pár polských, to jsou ty Sokoly, a že vlastně za 30 let jsme nebyli schopni naši armádu lépe vybavit. Takže jsme si tam vyjasnili ten nákup těch 12 vrtulníků, armáda chce 4 bitevní a 8 přepravních. Řešil jsem tam i ten požadavek vlastně policie na vrtulník, který požadovala urna. Potom jsem diskutoval s piloty a s techniky o jejich platech, o tom, jestli je o to zájem, jaké mají podmínky a tak dále. Takže bylo to fajn setkání a získal jsem zase plno nových informací. No a cestou do Prahy jsem se zastavil tady na tomhle kritickém úseku, tady je velké meziříčí, tady jsou vlastně největší problémy. Takže my to dáváme do pořádku, už jsme zprovoznili 90 km D1, jako nově opravené. V realizaci teďka, co se tady děje, je 52 km a k tomu by měl vlastně být doplněn ještě tenhle vlastně úsek z Humpolce. Takže celá D1 by měla být opravena do konce roku, a doufáme, že dřív, 2021.